Díky cenám Neuron jsem měl možnost udělat rozhovory s 8 laureáty a laureátkami o vědě, myšlení, naději i budoucnosti. Dívejte se dál a inspirujte se. Pan docent Martin Cetvín, který se zabývá výzkumem nevodivých materiálů, fyzikou povrchů. Mě by možná na úvod zajímalo, jak se cítíte jakožto oceněný nadějný vědec. Jaké je to být nadějným vědcem oficiálně? Tak je to výborný pocit. Je to věc, která člověku strašně pomůže v práci, protože nějakým způsobem ovlivňuje to, jakým způsobem nás vnímají lidi okolo, jak nás vnímá veřejnost, jak nás vnímají studenti. Pomáhá to člověku získat další financování na výzkum. Takže je to skvělá zpráva. Teď se velmi mluví o bateriových článcích, udržování energie, aby byla možná efektivnější udržitelná energie. Je to třeba jedno z odvětví, kde ten váš výzkum pomáhá? Ano, ten konkrétní, ta konkrétní výzva, které čelíme, je jak skladovat energii. Vidíte, že baterie je věc, která vám umožňuje skladovat energii v hodně omezeném množství. Prostě jste omezený kapacitou té baterie a my bychom rádi vyvinuli něco, co vám umožňuje tu energii skladovat pomocí paliva, to znamená, to může být vodík, může to být třeba amoniak, močovina, může to být nějaká forma alkoholu. Akorát ty reakce, které tam probíhají, jsou složité a potřebujete vědět, jak to funguje. No, zajímalo by mě, jaké momenty máte na své práci nejraději? V jaký moment si říkáte, ano, tohle je to, co mi dává smysl? Tak jeden krásný moment je, když dokážete, máte nějaký povrch, o kterém se nic neví a vy ho dokážete připravit tak, aby byl perfektně definovaný, uspořádaný a dokážete ho zobrazit a teď tam vidíte ty atomy, začnete chápat, jak to funguje. A druhá příjemná část je, když tam řešíte nějaký problém, který třeba řeší široká komunita vědců a v určitý okamžik přijdete na to, je to takhle, víte, že je to správně. Takovým tématem cen Neuron je letos světlo. Mě by zajímalo, kde vy spatřujete možná, pokud se bavíme o světlu, jako nějaké naději, to světlo vy, kde ho vidíte? Já bych řekl, že v posledních 20-30 letech jsme se měli opravdu velmi dobře. A co se týká naděje, tak můžu říct jenom, že doufám, že to tak zůstane. Světlejší zítřky bych úplně nehledal. Může se to velmi snadno zkazit. Někdy na začátku 20. století lidstvo čelilo tomu, že nemá dostatek potravin. Přišla věda a vymyslela takzvaný Haber-Bosch proces, kdy se dali snadno generovat hnojiva. V podstatě to vyřešilo problém s nedostatkem potravin. Dneska máte další problém, třeba s energiemi, tak zase věda musí zapracovat na tom, aby se ten problém vyřešil. Na druhou stranu tady máte obrovská rizika, kdy věda může přijít s něčím, co naše naděje do budoucna snadno zničí. Já bych si přál, aby ty věci zůstaly podobně tomu, jak jsou teď, a aby se věci nevyvíjely moc rychle dopředu, protože to je velká hrozba. Řekl bych třeba ze strany umělé inteligence, když se podíváte na to, jak rychle se vyvíjí umělá inteligence, tak tam se může... To je věc, která se dá velmi snadno zneužít. Věda proti vědě. Máte tady velký problémy, že jo? Problém s energiema, tak to je problém, který věda může vyřešit potenciálně. Otázka je, jestli to vyřešíme dost rychle, ale je to jednoznačný úkol, který nám prospěje. Ale potom máte nové nápady, které můžou opravdu
přinést přelom a přelom k něčemu, co není až tak dobré. Hmm. Tak pane docente, ještě jednou vám gratuluji k ocenění a děkuji za rozhovor. Taky děkuji za hezkou diskuzi. Díky.